Co říkáš Josefovi? Josefe, ahoj, zdravím. Tady je nějaká Eva. Tady je nějaká Irenka, zdravím ze srdce. Přijeď A příště. dívám na dálku. Díváme na dálku. Milošku, co řekneš? Vítaj Pepine, zklamal jsi mě. Pepo, ahoj, tady je Tonda, zdravím tě. Jura? Zdar, Pepšo, tři nohy, nehraj fotbal. Jožine? Nám milostivý. Nazdar. Zdravím tě. Zdravím. Nazdar! A co ještě? A není se na něho dívám, osmani jsou tady. Tak nazdar. Pozdrav. Já nejsou, osmani nejsou imigranti. Zdravíš ještě jednou? Ne. Liduško? Komu to je? Joškovi. Ahoj Jožko, měj se a opatruj se. Ty to naměř na mě, jo? Naměř to na mě. Jsem tam? Já jsem tady Jsem tam, poslouchala jo? holky. Joško, tak Ano, jsi. teď jsem tady četl ten dopis, nebo Miloš četl dopis, co jsi mě poslal, a že mě pomlouváš. Nepomlouváš, je to fanda, je to pravda, já Jarmilku mám rád. Ahoj.